Radka Adámka, který by se zatím pohrdl tou stravou, kterou tady dneska připravujeme pro děti, předpokládám, i když se v podání maminky by mu to možná mohlo chutnat, protože... Ano, mu to tam pak bude. Protože my dneska spolu budeme mluvit o kojení, to je také výživa dětí, to ta základní a nejlepší od narození a taky proto, že vlastně patříte do takové podpůrné skupiny kojících maminek, takže se snažíte ostatním maminkám pomoci, pokud mají nějaký problém. Majko, dobrý den, ještě jednou vás tady vítám. To už je váš třetí potomek, kterého držíte v náručí. Všechna miminka, už asi nejsou miminka, už starší, tak všechny děti jste, předpokládám, kojila. Jak dlouho? Určitě. Já jsem se snažila kojit co nejdéle, protože vím, že je to ta nejlepší strava pro děťátko, zejména v prvních měsících jejich života, kde je potřeba takzvané to plné kojení, tak jako doporučuje Mezinárodní zdravotnická organizace. Čili těch prvních 6 měsíců opravdu plně kojit bez přidání čehokoliv dalšího, vodiček, čajíčku, což někdy právě maminky naráží na různé rady, zejména nevyžádané rady kamarádek, babiček, maminek a potom se v tom často ztrácí. Já jsem opravdu se trvala v tom plném kojení a pak jsme postupně přidávali nějakou pevnou stravu a vydrželi jsme s kojením do roku a půl, do 2 let, u jednoho roka půl, druhého 2 roky. A jak se řekne Adámek, to se všechno ještě uvidí. Každopádně možná je právě i překvapivé, že v průměru ve světě se kojí kolem nebo odstavují děti kolem 4. roku. A já bych to právě chtěla i s tou podpůrnou skupinou kojících matek říct, že jsme ji založili v našem centru právě proto, abychom pomáhali jiným maminkám i bořit různé mýty a představy, které se tady nějakým způsobem začaly objevovat, zejména od těch generací, které byly před námi. Takže maminky se bojí, jestli když budou kojit dlouho, jestli to v pořádku, jestli děti nerozmazlí a o tom to opravdu vůbec není. Takže já jsem naopak moc hrdá na to, že jsem kojila své děti takhle dlouho a nechám to na nich, jak dlouho budou sami chtít. Jste řekla průměrně, to znamená, že průměrně se kojí ve světě děti 4 roky jejich života. Tak já jsem si říkala do 2,5 let, když jsem kojila děti, že jsem... Jsem podprůměrná. Ne, opravdu, to je báječný výsledek, to vás musím moc pochválit. Je pravda, že se říká, nebo... No tak to je úplně báječný. Je fakt, že se má za to, že děťátko je samopřipraveno k tomu samostatnému odstavení až v průměru kolem 30. měsíce věku. Takže je fakt, že některé věci tady zbytečně přeháníme, moc to všechno chceme uspíšit už proto, že třeba nemáme ten vzkaz našich maminek a babiček, které nás spíš vedou jiným směrem a proto jsem moc ráda, že jsem právě v našem centru mohla pomoci k založení podpůrné skupiny kojících matek. Já ráda pomáhám od těhotenství maminkám až do toho rodinného života, až po předškolní věk a miniškol a podobně, ale je pravda, že v tom, těch ostatních věcech často máme víc podpory než v tom kojení. Takže maminky odchází z porodnice a může je překvapit, že dostanou několik různých rád od každého jinou, od babičky, od maminky, od sousedky, z porodnice dostanou úplně jinou radu a často se v tom ztrácí. A ta podpůrná skupina kojících žen slouží k tomu, aby mohli přijít a sdílet a ptát se a dostat odpovědi. Vy to líčíte všechno tak idylicky, ale ono to opravdu ve skutečnosti tak úplně idylické není. Že jo? Žena porodí, je to pro ně najednou nápor, v noci musí vstávat několikrát k dítěti, musí ho kojit a potom dostává ty nejrůznější rady. Samozřejmě mění se také mléko, mění se složení mléka, mění se stav těch prsou. Tak když se obrátí na vás, kam za vámi může přijít jakákoliv žena maminka, poradí. Vidíte ji opravdu osobně, nebo třeba i po telefonu, nebo jakým způsobem může využít vaši pomoc? Laktační poradkyně, nebo poradkyně při kojení, jak se říkáme. Já teda asi budu muset v přímém přenosu ukázat, co to znamená. Když se děťátko vyžádá kojení, já jsem se takhle kvůli tomu, tak co bude, bude, nebude? Nebo jsme jenom nervózní z toho, čeho? Nespokojený zrovna. Nevadí, uvidíme, možná to zvládneme i bez toho. Máme tady moc Každopádně. Je to v centru Majka na ulici Hybešova 8, kde združují několik těch laktačních poradkyň, ale hlavně jednou měsíčně, čili každé druhé pondělí v měsíci se setkáváme. Je nás tam víc i těch poradkyň, ale zejména je to taková ta otevřená komunita maminek, kam můžou přijít kdykoliv, kdokoliv, s jakýmkoliv problémem, i když třeba problém ani nemají. Jo, když už maminka řeší problém, to máte pravdu, tak zpravidla volají v tu danou chvíli a já bych ráda povzbudila maminky.
aby opravdu volali hned, jak se nějaký problém objeví, protože někdy potom už je třeba i pozdě na řešení, na optimální řešení té situace. Uh-huh. Každopádně, pokud problém neřeší, nebo to může počkat, tak je to právě moc fajn, když to spolu sdílí s tou skupinou, protože možná zjistí, že ty maminky řešily něco podobného. A že to překonali, že to je v pořádku. Hmm. Teď jsme tam třeba měli babičku, že přišla s tou maminkou, bylo to náramný, že se opravdu přišla i pro ty nové rady i ona, protože si uvědomovala, že třeba věci jsou dnes jinak a nechtěla té dceři dělat ještě větší zmatek. Hmm. Jo, že třeba my maminkám řekneme, že opravdu ten dudlík není úplně v pořádku, nebo ty umělé lahvičky. A mrzí mě, že v těch porodnicích třeba taky nemají ten vliv někdy až takový, jaký by měli mít. Čili pokud máme plaketu Baby Friendly nemocnice, je potřeba podporovat ženy v tom přirozeném kojení a ve všem, co k tomu pomáhá a co to podporuje. Hmm. Včetně informace, že existuje podpůrná skupina kojících matek. A teď se ptám, jestli se to děje, protože Baby Friendly nemocnic je už docela dost v naší republice, tak jestli skutečně toto splňují vaší praxe a zkušenosti. Z mé praxe bohužel říct, a není to nic, že bych chtěla kritizovat ty postupy v nemocnici. Já věřím, že se snaží, ale že to je prostě opravdu chyba systému, kde toho mají moc na to, aby stihly ty maminky všechny zvládnout, tak aby všichni byli spokojeni, včetně dětiček. Ale bohužel jako laktační poradkyně mnoha opravdu často řešíme chyby porodnic, že ty maminky už odchází z porodnice, aniž by plně kojily, nebo s příkrmem, nebo teda s dokrmem, nebo s lahvinkou, s dudlíkem. Jsou to hrubé chyby v kojení, které by se v Baby Friendly nemocnicích opravdu stávat neměly. My těm maminkám rádi pomůžeme. Opravdu tady proto jsme, ta podpůrná skupina kojících matek je zdarma. Teď to bude v pondělí, takže pokud maminky mají problém, tak v pondělí na té Hybešové 8 v centru Majka můžete přijít a moc rádi opravdu pomůžeme. Právě proto, že z té porodnice mnohdy odchází už zoufalé. A to je škoda, to je velká škoda, protože to mateřství by měly začít s radostí a ne se slzičkami. No, ale některé maminky stejně vám řeknou, že zkrátka kojit nemohly. Mm-hmm. Z vašich úst mi připadá, že to jde vždycky, že to je opravdu otázka jenom té psychiky, ale určitě někdy jsou nějaké záležitosti, kdy už se snažíme rozkojit na sílu, je to trápení na obou stranách. Já bych chtěla, aby bylo zřejmé, že kojení musí být radost. Radost na obou stranách. A že pokud maminka řekne, že jí to nešlo, nejde, já bych spíše se přikláněla k tomu, že to byl nedostatek dobré podpory. Ani ne tak o tom, že to neumí. A to je právě báječný, že když se takhle setká s maminkami, které to měly podobné, nebo když se s námi o tom promluví, tak možná zjistí, že to nedělala špatně, že jenom neměla dostatek podpory. A to je taky jako příjemný efekt těch podpůrných skupinek, aby věděla, že je trošku sejmout vinu z ní. Každopádně, když maminka nekojí, neznamená to, že je špatná matka. Já bych byla moc ráda, aby se vědělo, že není dobrá maminka jenom ta, která kojí, protože kojení je o lásce, je to o tom vztahu. A je fakt, že tu lásku můžeme dát i jinak. Není horší maminka, která nekojí, má to jenom prostě pohodlnější ta, která kojí. A tak. Proto děťátko je to taky mnohem lepší. Ale věřím tomu, že s dobrou podporou lze pomoci i maminkám, které už mají pocit, že už to nejde. A trápí se a je škoda, že se trápí. Tak. Někde se s dobrou péčí dokáží rozkojit i adoptivní matky, věřili byste tomu. Hmm. Takže když je to dobrá podpora, tak věřím, že se maminka může dostat opravdu radosti z toho kojení. Hmm. Ale primární je zbořit mýty, přestat si myslet, že kojení je vlastně věc, která nás otravuje. Je to úděl, není to úděl, přesně je to tak. Radost. Tak. Majko, moc děkujeme za vaše dnešní povídání, taky děkujeme Adámkovi, že to vydržel. Vydržel. Teď se dá někde v zákulisí pěkně v intimním prostředí to, na co má určitě chuť. Majko, mějte se hezky a přejeme hodně spokojených maminek. Na viděnou.